Tak, takže nyní dovolte, abych uvedl další vystoupení, a sice vystoupení pana doktora Jaroslava Matýse, předsedy Asociace dětské a dorostové psychiatrie, místopředsedy výboru sekce dětské a dorostové psychiatrie Psychiatrické společnosti Jana Evangelisty Purkyně z Ostravy, který bude hovořit na téma organizace ambulantní psychiatrické péče o děti a dorost. Prosím. Děkuji za slovo, každopádně děkuji panu doktore za tu akci celou, protože si myslím, že je důležité, aby to slyšela a i veřejnost nejenom odborná, i laická nebo mediální veřejnost. Já jsem si napsal v průběhu do toho dopoledního povídání, co nás spojuje dětská dospělá psychiatrie s psychiatrií v úzovkách pro dospělou. A vypadají do toho vlastně tři okruhy. Nedostatek specialistů, nedostatek peněz a legislativy. Já se k tomu vrátím na závěru. V České obecně se ví, že dětská dospělá psychiatrie by měla pečovat, nebo ví se o tom z celosvětového výzkumu, že zhruba 10 až 20% dětí má nějakou duševní poruchu. Pro Českou republiku z těch 1 700 000 dětí na procentu je tu zhruba 220 000 dětí, které mají nějakou duševní poruchu a kterým určitě není věnována pozornost a terapie. Já bych úvodu jenom ukázal, jaký je dopad na dospělou psychiatrii nebo dospělosti, protože tady, co slyšíme a se řeší v dospělé psychiatrii, jsou často i dopady neléčených dětských a adolescentních pacientů a tu biologickou souvislost tady trošičku ukážu. Pro kolegy dospělé psychiatry a psychiatrii pro dospělé z jiného oboru, ale i pro média, jestli jsou tady nějaké ještě, chci ukázat, kam se dětská dospělá psychiatrie posunula. Tohle je věkové rozpětí, od kdy zachytáváme v našich ambulancích děti a dorost děti a s jakým druhem duševních poruch. Kro všeho máme hyperaktivní poruchu, s poruchou pozornosti, stoupá počet úzkostných a depresivních dětí, s inferiorním intelektem, tady jsme na poli ministerstva školství, ohledně speciálních škol a momentálně jsou v Štrasburgu lehké mentální postižení ve školství, čemu nerozumím, k tomu se dostanu. Jsou tam děti s autismem, tady bych chtěl upozornit, nebo vaši pozornost upřít na procentuálně to stouplo, ale i ve vztahu k jiným poruchám, kterým se nevěnuje pozornost, autismus je celým šlágrem společenským. No a pak jsou to psychózy, kde už skutečně zachytáváme děti i do 6 let s psychotickou poruchou, ale i do těch 12 let. To se obecně neví a to je pro informaci, do jaké míry kam se posuná dětská dospělá psychiatrie. Jak se neustále stigmatizuje psychiatrie ve společnosti, ale i v okolé veřejnosti u kolegů z somatického oboru, někdy nepochopení z psychiatrie pro dospělé, nicméně tady jeden z těch slajdů léčená a neléčená ADHD. To jsou ADHD neléčení objem mozku, kde se ukazuje, že je korelace mezi objemem mozku a závažností ADHD. Nahoře je populace bez ADHD, zhruba 40 až 50 kubíků objemové studie prokazují celosvětové, nicméně léčené děti od 4 let z medikací, vidíte, to je prostředí, je nejen, že zlepšuje symptomy, ale zlepšuje podmínky pro vývoj a mozkové tkáně, takže je to vliv evidentně prospěšný. No, teď se mu to nechce. Tak. Pokusím se to. Ještě nastavit. ADHD obecně má veliký vliv do dospělosti a to je tím, že jsou studie, které prokazují, léčená ADHD má výrazně signifikantní vliv na snížení depresně, úzkosti a nejen poruchu chování a disruptivního chování, ale taky u žen s ADHD se prokazuje 3x až 4x vyšší riziko dalších duševních poruch v dospělosti, což dospělá psychiatrie trošičku neregistruje ještě. Ve Spojených státech jsou opačné guideliny při depresi a nemoci dělat screening na ADHD, protože primárně je to možná impulzivitu a nezdrženlivost akcí ADHD až pak krevím jako závislost. ADHD nevýkové nemoci prokázáno, že děti s ADHD neléčeno šáhnou na pouliční drogy a na vstupní drogy jako alkohol a kouření 2 roky dřív než léčené. Ale taky se ukazuje, že až 50% vězňů celosvětově v Evropě a v Americe má ADHD symptomy a nikdy nebylo léčeno. A jsou už studie, kde morální stimulanci ve vězení výrazně klesá riziko trestných činů násilných. Teď deprese. Deprese v dětství v 60. letech se zhruba to prokázalo, že lze prokázat depresi dětí, která má úplně jinou charakteristiku dospělých a projeví se hlavně poruchami chování. Tady
Tady bych chtěl říct, že neustále se zneužívá terminus technicus poruchy chování u dětí a jsou tam schované stejně jako u bezdomovců, jak psychotické poruchy, tak depresivní, tak úzkostné stavy, ale i autistické projevy nebo ty harmonické vývoje osobnosti. Nicméně, jak vidíte tady, a ty procenta, 0,9% dětí v předškolním věku už má depresivní poruchu, 1,9% je 2% ve školním věku a 4% v adolescenci, přičemž na střední škole je to až 20% žen, 11% mužů a průměr zhruba těch 3,3%. Nicméně v té adolescenci není obecně známo, a to zase je důkaz, že na dlouhodobá léčba depresivní symptomy se vracejí téměř v 100%, i když jsou léčené opakovaně depresivních epizod do 2 let 30%, do 5 let až 50%. Takže když si vezmeme život od 2 do těch 18 let, riziko depresí minimálně stejné jako v dospělosti, ale dopad na dospělost, protože ten mozek není schopen zvládnout tu zátěž, který na něho valí ta doba. Podobně autismus od 0,05%, teď si srovnejte s těmi klasickými duševními poruchami. Dneska se mluví o 1,1% autistických poruch na 100 000 obyvatel. My to vidíme v ambulancích, dennodenně se s tím bereme. A skutečně původně, když jsme zažívali dětskou psychiatrii, měli jsme autisty zhruba ve 12-14 letech, dneska chodí běžně maminky 2,5-3 roky a tam je nutno navazovat na školní systém a k tomu se dostanu, nemluví o medikaci teď, o medikaci. Setkáváme se s šikanou autistů na školách, teď to na druhou stranu. Ve Spojených státech je prokázal, že až 40% autistů je šikanováno, to šikanováno proti běžné populaci 10%. Já bych se k tomu přidal i ze strany učitelů a školského systému v naší republice. A co je teda hlavní problém pedopsychiatrie současnosti? A všichni, tady to fórem znělo, stigmatizace psychiatrie a tak dále. Je to nepřipravenost společnosti na tuto problematiku, stigmatizace, bagatelizace problémů lidí s duševní poruchou, ale i dopady a sociální alienace, buď vědomá nebo nevědomá. Já bych řekl ze strany politiků, je to vědomá záležitost, protože ta problematika je dlouhodobá a podle mě všichni nejde vzniklo méně. U dětí je to ještě zvlášť alarmující, protože se na to podepisuje systém školský, neříkám, že celý je špatný, ale pedagogové, jak se k tomu dostanou, mají k tomu velice vyhraněné přístupy. Nízká dostupnost ambulantní pedopsychiatrické péče, k tomu se dostanu. Komplikovaná legislativa pro léčbu v pedopsychiatrii, a to jsou ty nešťastné souhlasy od rodičů, ten se právě minimálně rok, pan prezident to podepsal, doufám, že to skončí tenhle nesmysl. A druhý nesmysl, jestli je tady někdo ze senátorů, ten souhlasí biologických rodičů u dětí, které jsou ve výchovných ústavech, které jsou v pěstounské péči v dětských domovech, tam to obrovským způsobem komplikovalo léčbu. A navíc teď trošičku jiný nutnost mít souhlas dětského pacienta, i když z hospitalizaci, a ty tu hranici, ten psychiatr to musí, dětský psychiatr musí rozlišit, a to je strašně těžké, kdy se už může spoléhnout, že dítě je schopno ohodnotit svůj zdravotní stav, a kdy není. Teď si vezmete 16letá adolescenta s těžkou hyperaktivní poruchou z agresí, který experimentuje v programu a podepíše, že nechce do léčebny. Ta rodina je skutečně vystavená pod pas tomuto agresorovi, který dlouhodobě nebyl nikde veden, anebo v rámci osobnosti není schopen zvládnout svůj stav. Takže ta legislativa je jednoznačně podrazila nohy, neříkám, že ta byla podrazila na nohy. Zastaralá legislativa na ministerstvu škol v rámci MŠMT, k tomu se vrátím. A reálně malá vymahatelnost práva pro děti s duševní poruchou, a teď budu těch, které není moc vidět. Děti s depresivní poruchou nebo s maniordepresivitou, kdy jsem žádal urgentní vyšetření v poradně, asi upozorněn 3 měsíce, a my jsme potřebovali ubrat kliniku pro to dítě zátěž, to je zaměstnávatel v podstatě. Takže poradně měli s tím veliký problém potřebit se tomuto požadavku, který je vyklíze medicínský a zdravotní, a v současné době se snažíme ovlivnit novelu školského zákona. Jestli nám senátoři můžou pomoct, budu strašně rád. Současná síť, ta analýzy VZP, já tady se rozcházím s analýzou, to jsem pan ředitel Novák, myslím to ukazoval, že je 90 u vás, není to pravda. Asociace ve spolupráci s VZP jsme dělali analýzu smluvních úvazků, nejenom počtu smluv. V současné době chybí 25 lékařských míst v ambulancích, což je 25%. V propočtu, když počítáme zatím doporučení číslo 1 na 100 000 obyvatel, jeden pedopsychiatr.
Nicméně v propočtu, když ambulance má asi 250-350 dětí v péči, tak ročně to zhruba 6 až 8 tisíc dětí nedostane péči. Současná síť je nerovnoměrně rozložená, jak konstatují všichni, dětské psychiatrie to ještě markantnější, takže v propočtu zase na těch 100 000 obyvatel, sice smluvně Praha má zhruba 2,5 lékaře víc, ale vidíte pak deficit ve Středočeském kraji -6, takže ono se jak tak plus minus rovná, ale ne úplně ještě. Nejhůř na tom je Moravskoslezský kraj, 6,5 lékařského místa, tak 357 vždycky požitkovou. Zlínský kraj, Vysočina, Pardubický, nejde o ty lékařské místa, jde o procenta na kalkulované číslo. Problém je smluvní úvazky, že pedopsychiatr chce smlouvu s pojišťovnou, prostě nedostane. A bohužel odborná společnost v tomto směru moc nepomáhá do dneška, do nedávné doby, tam jsme přes asociaci potlačili hodně. Očekávaný vývoj dětské a dorostlé psychiatrické ambulanci. V diagnostickém spektru bude určitě naším těžištěm zatím ADHD a komorbidní, těžké ADHD, komorbidní poruchy. Sami to nezvládneme, budeme to změnit přístup praktických lékařů do dětí a dorost, protože ty jsou schopni vstupovat do rodin a do systému rodin. Takže část lidí by se měla přesunout i k ním. Co se týče autismu, je to strašně náročná práce na diagnostiku v tom nižším věku a pak na vedení. To je obtížné a navíc není to ohodnocené a ne všichni kolegové to dělají, takže ty si se stíhají v určitých centrech takových přirozenou formou, že málo specialistů to umí nebo se to chtějí dělat třeba 4 až 5 hodin. Takže když jsem tady slyšel, že psychiatr je schopen ošetřit v uvozovkách 30 pacientů denně, dětský psychiatr udělá 10 až 15 a mentálně vyčerpán a nemůže dál. Takže proto mě na konferenci v Jeseníku kolega ze Slovenska překvapil, chtěl bych být dětským psychiatrem, stačí mi být 10 dětí, jsem v klidu. Jenže to jsou těžké vytvořené peníze, tam jdete na ty zprávy rodiče i dítě. Takže i do dneška si myslím, že to není hodnocené, to mělo být. No a nakonec jsou tam návykové nemoci, tady je pole s archeologickou společností, asi budeme muset hromadu věcí doladit, jak to udělat, protože návykové nemoci do 15 let jsou výjimečné, jsou tam primární poruchy, jako v rámci toho apartmentu se navazuje extrémně zdravou závislosti, přeci většinou jsou tam ty ADHD, jako takový autisti občas. Já tam teď nemůžu vidět pořádně. No, primární diagnostika se vlastně propadá do předškolního věku a tím pádem potřebujeme zajistit spolupráci i s ministerstvem školství a současná legislativa, která je nastavena špatně, protože není povinnost ředitelů zatím ze zákona školského respektovat závěry lékařů obecně a pedopsychiatrů vůbec to řeknou, pedopsychiatry bych mohl taky postřílit. Těžko se ukazuje školám a je to vidět v rámci v regionu Moravskoslezského kraje, jsou školy, kde osvícený ředitel a tu práci si nechá a shání ty peníze na asistenty a jsou školy, které, i státní školy, které udělají ze sebe elitní školu, protože máme pro ně premianty. Když se zeptám, kolik mají ADHD, jakože to žádného, v tom případu vím, že udělali atmosféru nevhodnou pro tyto děti. Nemluvím o autistech, dneska autistické děti s dobrým intelektem se snažíme od předškolního věku nechat v školkách běžného typu a na gymnáziích a staví se k tomu ředitele školy, že tam nechtějí, protože nějaký nestigmatizace, tam je přímo až strach z autistických dětí, což si myslím není opodstatněné, ale s tím vším pedopsychiatr reaguje. Co je teda cílem transformace? A teď jsem se napsal poznámku a to jsem se rozhodl s tělím, když možná to nebude populární. Nedostatek specialistů, nedostatek peněz na legislativu. My jsme začínali v asociaci, byl jsem naštěž z toho, že to je odborářská činnost peníze. Dneska jsem rád, že odborářská společnost pochopila, že to není odborářská činnost. A pan profesor pedopsychiatrie ve Spojených státech, to si řekl jenom řekl, jestliže v současné reformě obavové zdravotnictví ve Spojených státech psychiatrie dostane rýmu, dětská psychiatrie zahyne na závět klíc. A přímo krásně to řekl, je nutno využít agresivní postupy ve prospěch oboru a pacientů, a ne jak tady se neustále přilepuje někomu, že agresora vlastně se nedá, alebo je to složité. Kdo byl na jednáních na výkony na ministerstvu zdravotnictví ví, že jiné somatické obory vůbec nemají problém s tím agresivně prosadit své zájmy a zájmy svého oboru. A psychiatr se staví jakože nějaký pámpům nebo by řekl všeobjímající človíček, který všechny chápe a pak brečí, že nic nemá nebo na nic nemá. Takže jestliže nejde transformaci myšlení psychiatrů obecně a transformaci myšlení psychiatrické společnosti, nemůže být společnost ani naši pacienti komfort tak, jak to mají venku. A teď co nenajdeme peníze, že má Česká republika málo peněz.
Objem peněz, který dneska tady je na psychiatrii, je výsledkem naší činnosti nebo naší nečinnosti nebo pasivity, že máme polovinu peněz na psychiatrickou péči. Já to říkám právě proto, že vždycky psychiatrii, vidíte, jsem povedl celkem dost věcí prosadit a šlapeme dál, ale bylo by dobré, aby celá psychiatrická odborná společnost se šla myslet jiným způsobem moderním. Bez peněz se nedá dělat medicina, úřady charita dneska. To jsem chtěl říct na tohle téma. Takže podmínky. Změna systému vzdělávání. Česká republika za pana ministra Jelínka musel jmenovat, zrušila obor dětské psychiatrie jako samostatný obor. Šla proti směrnici Evropské unie, Evropské komise. My se snažíme 5 let to zvrátit. Dneska žádáme Slovenskou republiku, aby zavedla opět systém 5letého vzdělávání jako základního oboru. Mělo by to směřovat na zvýšení dostupnosti vzdělání na dětskou a dorostovou psychiatrii. Pak jsou tam další věci. Doplnění stávající sítě o těch 25 psychiatrů, aby aspoň ten základ byl, protože ta síť vlastně neexistuje, ta vlastně dožívá je hromada pedopsychiatrů v důchodovém věku na 50 let, asi 80% proti našich číslů. Optimum se ukazuje zatím, že potřebuje 2 pedopsychiatry na 100 000 obyvatel, a to je už navýšení zhruba o 125 v propočtu, jak jsou výkonné ambulance. Stát musí se dát peníze, zhruba 1,8 až 2 miliardy na rozšíření této sítě, na provoz, na ty výkony v propočtu. K tomu musí se dát peníze na léky, které jsou stále dražší pro dětskou dorostovou psychiatrii, a je to věc jednání s pojišťovnami a očekáváme pomoc odborné společnosti. A k tomu je nutno zajistit i legislativu v rámci na zajištění extramorální péče. Dětská dorostová psychiatrie visí do vzduchoprázdnu extramorální péči, kromě ambulanci. Nejsou stacionáře, nejsou osobní asistenti, není žádná pomoc dětem v duševních poruchách, budu mluvit. Psychotické děti, které se vrátí zpět do rodinného prostředí, nemají žádnou pomoc ani od občanských sdružení, aby někdo dítě odvedl, někdo s ním tak pomohl, odpolední přípravu. Nejsou tréninkové kempy ani tréninkové místa pro práci dětí s ADHD, nejsou pracovníci, kteří by intervenovali v rodinách v krizi, nejsou pracovníci, kteří by pracovali s lidmi, které jsou týrané nebo které by ubližovány. A tady OSPOD je úplně mimo praxi. Třeba potřebujeme jako podmínku transformace dětské psychiatrie změna legislativy ve školství. A ta změna legislativy v školství natvrdo vymezit kompetence poradná, jsou to poradenská a diagnostická centra. Za druhé musí se změnit legislativa vymahatelnosti práva, ne aby rodič prostil ředitele, že autista, který by na té vesnici byl ochoten a vzal ho, a buď ho nevezme, nebo vezme a pak vozí 20 km do jiného města nebo do jiné vesnice. Aby se nestalo, že ADHDci jsou vylučováni ze školy jenom protože je neposledný, ale také, aby se nezneužívaly dávky do škol, kde škola potřebuje diagnozu, aby si to přes poradnu dostanou peníze státu. Takže to je důležitá podmínka pro změnu legislativy. No a co potřebujeme, jsou kliniční psychologové. Naše informace jsou, že ministerstvo zdravotnictví chce klinické psychology dát do kurately zdravotních sester, to nerozumím, dokonce není jasné ministerstvo zdravotnictví, proč klinická psychologie má vůbec. Co závěrem? Duševní poruchy zásadně ovlivňují kvalitu života, ale i společnosti, včetně finanční náklady. Objektivně stoupá záchyt a i reálný výskyt duševních poruch dětí, a to obecný trend nejen v dospělém věku, ale v dětství. Včasná diagnoza a léčba znatelně zlepšuje celoživotní zdravotní, sociální i ekonomickou prognózu jedince a snižuje náklady státu na péči. Současnost na pedopsychiatrické péče je nevyhovující, těžce deficitní, jak v kapacitě, tak v spektru poskytovaných služeb. A transformace psychiatrie v České republice pro dětskou psychiatrii je příležitostí, jak ji vůbec postavit. Děkuji.